pravidel, kolik vás už ví, co to je Android? Všichni výborně. A kolik z vás už máte v ruce i ten telefon? Tak to jste polovina. A kolik z vás jste vývojář, kdo očekáváte, že budete vyvíjet aplikace? Tak byste tady úplně správně, což je vás dělatelná. To je super. Tak, když se to pustím, ještě pár slov o mně. Jak už jsem na jméno říkal, jsem Michal Schreier. A začal jsem programovat kdysi dávno už v Basicu, a kterým jsem programovat nepřestal, ale přestal jsem s Basicem docela záhy a postupně jsem se dopracoval do světa Javy. A ve světě Java jsem nemohl uniknout platformy Android. Kromě toho dělám taky nějaké softwarové inženýrství a mojím hlavním hobby a koníčkem a většinu času trávím ve společnosti InMind SRO, kde dělám vlastně všechno. Napřed, než se to pustíme, ještě ve zkratce agenda, co nás dneska čeká, takže podíváme se, co to je ten Android a kdo za tím stojí. Podíváme se na to, jakou má Android architekturu. Podíváme se, jak funguje zevnitř, tak budeme trošku hloupí, ale nebudeme skutečně se zahrabávat. Potom to trošku skritizujeme a podíváme se na konkurenci. Tady možná rád přeším vaše názory, protože já sám třeba iPhone nemám a toho nemám rád přesto. A nakonec dáme nějaké Q&A. Tak, a zhruba do toho máme to hodně na plánu. Ještě možná jsem úplně zapomněl říct, že já začnu z první části přednášky, to bude spíš obecně o té platformě, o tom, jak to tam funguje a co tam vlastně můžete najít. A asi tak v polovině předám slovo Pavlovi, který se podívá trošku do hloubky toho programování, ukáže vám přímo, jak se píše aplikace. A když budete dávat pozor, tak určitě hned, když jdete domů, tak napíšete tu soutěžní úlohu pro online dílu a snadno vyhrajete. Tak, co je to ten Android? Možná ještě to není úplně takové abstraktní, když velká část vás ten telefon už má. Tak ten Android zatím znamená tady tohle. Mobilní telefon T-Mobile G1, to je zatím první zařízení s tím Androidem. Ale Android samozřejmě není jenom jeden konkrétní telefon, jak to je třeba u iPhone. Android je opravčí systém, ale mnohem víc, i mnohem víc pod tím a nad tím. Android, který očekáváme v mnoha různých telefonech, teď už možná jste někteří zachytili zprávu, že už T-Mobile nebo vlastně HTC oznámil telefon HTC Magic nebo G2, se mu občas i říká, který by měl být na trhu už každou chvíli snad. Oznámili to na konferenci, která byla už před asi měsícem, takže už se nemůžeme dočekat, jak vypadá, uvidíte v emulátoru, který vám pak pustí Pavel. Jak vypadá G1, asi mnozí z vás ví, je to takové nevzhledné zařízení, které má papírovou klávesnici, ale pro nás geeky je to naprosto výborné. Já myslím, že když tak vy, co stojíte, tak tady jsou ještě nějaké židle různě rozprostřené komunity. Takže, co to je ten Android? Jak už jsem říkal, je to operační systém, ale je to operační systém a mnoho vrstev i nad ním. To znamená, že nad operačním systémem je ještě nějaký middleware, nějaká vrstva kódové a podpůrného softwaru, který nám pomáhá při vývoji aplikací. Potom je to nějaký aplikační framework, to už jsou přímo knihovny, které slouží přímo k tomu vývoji aplikací, tam se podíváte podrobně s Pavlem, tak se nebudu zastavovat. A pak to jsou ty samotné aplikace, to znamená, že když se nainstalujete nějaké zařízení Android, tak už rovnou tam máte aplikaci na vytáčení hovoru, máte tam telefonní seznam a takové ty základní věci, třeba browser a podobně. Ostatně můžeme se třeba podívat, já tady mám spuštěný Android emulátor, který je taky součástí vlastně toho balíku, kterému se říká Android. Tohle je konkrétně v části SDK, Software Development Kitu. A tam je přímo tak, takovýhle krásný emulátor, který nevím, že možná zajímavost to, že to není nějaký simulátor, jak jste zvykli z nějakého Java NE, pokud jste někdo programovali, ale je to opravdu emulátor. To znamená, že tady tahle sranda emuluje přímo procesor ARM, proto je taky na počítačích občas pomalejší, protože opravdu emulujete instrukce a na tom ARMu běží ten Linux s tím Androidem a tak dále. Jak vidíte, jsou tady už nějaké ty aplikace, je tady browser, který jste možná zachytili. Street View, to jsou Google mapy, ty už tam jsou přímo implementovány. Tady tohle mimochodem sranda, kterou se často na konferencích machruje. Tady to Street View, protože když to máte v normálním telefonu, možná tady v knižách vidíte, tak se dá zapnout tzv. Kompas mod, protože v tom telefonu je i kompas. A pak to Street View se natáčí tak, jak se natáčíte vy. Podobně jako tam nahoře, tady stojím před Eiffelovkou, ale telefon radši kolovat nemůžu nechat dlouho. Rád bych, ale máme tam pár aplikací, které ještě nemůžou spatřit světlo světa.
Tak, SDKčko, ale není samozřejmě jenom ten emulátor, ale je to i prostředí pro vývoj, které je postaveno na Eclipse, je to tedy nějaký Eclipseový plugin, který nám usnadní tu práci s tím s emulátorem a vůbec ten vývoj samotný. Protože jak uvidíte, není to úplně tak, že si napíšete program a nějak ho někam nainstalujete, tam musíte to ještě překompilovat a postkompilovat. A to všechno za vás udělá emulátor, takže jste Eclipse plugin, takže se musíte starat. A potom v součásti SDK jsou i mnohé další nástroje, které vám pomůží ladit, aplikace, debugovat a podobně. Tady ještě pár buzzwordů, které se kolem Androida točí. Určitě jste mnohý z nich slyšeli, ale když vás nějaká zaujme, tak určitě se k ní dostanu, nebo se můžete později zeptat. Tak, kdo za Androidem stojí? Už jste asi slyšeli a asi tušíte z toho, že jsme na Google User Group. Že zatím bude stát i Google, ale Google není jediná firma, která za Androidem stojí. Začnu ale hezky od začátku, kdy v roce 2005 v červenci společnost Google koupila společnost Android Incorporated. Tady zajímavostí na té společnosti bylo to, že oni už začali asi před 22 měsíci, před dvěma lety, vyvíjet nějaký Linuxový operační systém pro mobilní telefony a bylo tam pár opravdu špičkových expertů. Možná znáte jméno Andy Rubin, ten předtím startupoval úspěšně několik velkých mobilních společností a pak začal s Androidem, načež ho koupil Google. Od té doby se potichu všude říkalo o tom, že nás čeká nějaký G-phone, googlovský telefon, že už máme Gmail a Google Documents, tak teďka přijde G-phone jako první hardwareové zařízení od Google. Ale nebylo to úplně tak. Google to vzal totiž mnohem víc pod lesa. Oni připravili ne jedno zařízení, ale připravili tady to Androida a operační systém. A to bylo ohlášeno konkrétně v roce 2007 a v té době bylo taky ohlášeno Open Handset Alliance, na kterou se pěláme za chvíličku. A týden na to vydali SDK a od té doby jsme si s SDKčkem začali hrát a programovat aplikace, takže už je to skoro kolik, rok a půl. Jo. V dalším roce Google spustil ADC, to je tak ta kryptická zkratka, znamená Android Developers Challenge. To je soutěž, do které Google nalil 10 milionů dolarů, což nejsou úplně směšné peníze. A je to soutěž o vývoj nejlepší aplikace pro Android. Tady se zúčastnilo snad 1788 týmů, včetně našeho. 50 postoupilo do užšího finále a pár jich vyhrálo docela zajímavé finanční ceny. A teďka se bude chystat někdy v nejbližší době snad ADC 2, což by mohlo být zajímavé pro nás. To bude soutěž opět stejného rázu, že budeme vyvíjet aplikace co nejlepší pro Androidní platformu a máme šanci zase vyhrát nějaké zajímavé finanční miny. Tak, o rok později, po tom, co byl Android vypuštěn, konkrétně na podzim loňského roku, bylo vydáno SDK verze 1.0 a to už je Android, jak ho známe dnes. Předtím vypadalo teda celé jinak a od té doby se hodně věcí změnilo, což pro nás vývojáře, kteří jsme s tím začali úplně od začátku, tak pár vrásek přidalo, protože oni tam to měli hodně, ale není si čemu divit, byl to early look a to znamená, že se nemuseli obávat něco měnit, byla to naše chyba, že jsme se v tom už tak rozohrávali. A pár dní potom byl vypuštěn telefon G1, to je ten, který znáte, který jsem vám ukazoval a který můžete vyhrát výdělně. A teď jsem tady přidal dneska ještě úplně žavou novinku. To je před dvěma dny byl vydán Early Look na Android 1.5. To je nějaká nová verze z toho operačního systému. A úplně na konci mé přednášky si podíváme, co tam přibylo. Tam pár docela zajímavých věcí. Tak, ale jak jsem říkal, není to jenom Google, ten Android, je to Open Handset Alliance. A to je sdružení, tady se píše ještě More Than 30, protože ten text jsem tam schválně nechal, ten je starý už ten rok a něco, jsem ty slidy dělal. Momentálně je tam té alianci společnosti 47 a sice Google je takový nějaký hlavní lídr té aliance a přispívá tam asi z největší části, ale ostatní společnosti rozhodně taky nejsou zkrátka přispívají. Poměrně nově, to je pár měsíců, tam přibyl třeba Sony Ericsson, což je docela známý brand mobilních telefonů. Nokia tady asi hned tak neuvidíme, tím mají svůj Symbian, iPhone taky ne, ale za to třeba China Mobile je největší mobilní operátor na světě, oni mají snad 300 milionů zákazníků a podobně. Tak se čemu divit asi. A jsou tam samozřejmě i výrobci čipů, jako Nvidia, Intel, eBay a podobně. Tak, to byly takové ty business řeči. A teď už se pojďme podívat trošku pod kličku hlouběji na něco zajímavějšího. Tady tohle je slide, který nesmí na žádné Androidi přednášce chybět. A pokud jste na nějaké byli, tak jste ho tam určitě viděli.
teď ten obrázek popisuje architekturu celého toho Androida. Pojďme to vzít hezky od spodu, zatím jenom letecky a potom se u těch jednotlivých částí ještě trošku zastavíme na chvíličku. Tak úplně ve spodě je Linuxové jádro, to znamená úplně klasický Linux, tak jak ho znáte. Teď momentálně tam je verze 2.6.25, co já mám v telefonu, ale v té napětce už je 2.6.27 kernel. A ten kernel, normálně Linux kernel, vydám pod GPL licenci a proto samozřejmě máte i zdrojáky tady tohohle opečovaného kernelu k dispozici, můžete si je stáhnout z internetu, vám dám později. A opravdu to jsou zdrojáky, které fungují, už jsme to samozřejmě zkoušeli si zkompilovat a nasadit a opravdu je to to, co máte potom v telefonu. Nad Linuxovým kernelem je ještě nějaká vrstva HAL, Hardware Abstraction Layer, která abstrahuje ten hardware pro ty aplikace, to znamená, nemusíte přát nějaké rovnou drivery, ale můžete už nějakou uživatelský přejmější vrstvou psát, ale ještě takhle hluboko vás to nemusí zajímat, protože to zajímavé bude až v těch hlubných částech. Tady jsou teda nějaké knihovny, které jsou nativně napsané v C-čku, klasicky, a to je třeba SQLite, možná znáte, WebKit, to je ten prohlížeč a podobně. Vedle toho tam stojí nějaký Android Runtime, a to je Dalvik Virtual Machine. Kdo z vás už slyšel o Dalviku? A kdo z vás slyšel nějaké špatné věci o Dalviku, když chcou pokazit Javu a podobně? Jo, to se divím, jste mě potěšili, protože to byla hodně velká kontroverze kvůli toho Dalviku, protože se říkalo, že ono to je Dalvik, ono to je ve skutečnosti jakoby Java Virtual Machine, ale ve skutečnosti to není Java. Teď jsem asi zmotal úplně, ale já vám to trošku zpřesním. Říkalo se totiž, že ten Dalvik je pojmenovaný Dalvik jenom proto, aby to nebyla Java a aby tudíž nemuseli platit sami za to, že mají copyright na nebo trademark na Java a podobně. Ale on ten Dalvik jako není tak úplně Java. Přestože píšete v jazyce Java, tak ten Dalvik je něco úplně jiného a je to napsáno úplně from scratch. Podíváme se, co tam je jiného a proč to tak udělali. A nad Dalvikem a knihovnama už je aplikační framework, ten budete rozbírat s Pavlem. A to jsou vlastně takové ty knihovny, které se nám starají o to, jak můžeme napsat aplikace. To znamená, já nemusím po pixelu kreslovat okýnka, jenom řeknu, nakreslí mi okýnko, dejte mu tady ten text a podobně, tak to všechno mi tady zařizují tyhle knihovny. Podobně jako location manager je třeba nějaká věc v tom systému, které jenom řeknu, dej mi aktuální pozici a telefon mi vrátí, kde zrovna jsem. A pak to jsou ty aplikace, na které už jsme se tady nechomu dívali. Tak, tady tam pravo. Uvidíte, kde zrovna jsme ve které vrstvě a postupně to probereme od spoda až nahoru. A první zastávka, která samozřejmě je u Linuxu. Tak proč oni si vybrali ten Linux a napsali si něco vlastního? Já myslím, že to byla docela dobrá volba, protože ten Linux už je tady na světě nějakých pár let, interfunkci, kteří mají už trčka Linux. Takže Linux je oblíbený operační systém, já sám samozřejmě taky používám a hlavně je docela osvědčený. Oni z Linuxu použili docela velké části, ale některé si museli napsat vlastní a přizpůsobit je těm mobilním telefonům. Takže v tom Linuxu například, co je využito z Linuxu, je memory a process management. Ty procesy jsou tady využity přímo, takže každá aplikace běží ve vlastním Linuxovém procesu. A to se tak ještě podíváme. Je tam osvědčený security model a jak víte, ty drivery do Linuxu, Linux je modulární, že tam strká do toho podobně. Velké plus je to free software a jak říká Richard Stallman, není to free as free beer, ale free as free speech. To znamená svobodný, ne, že je zadarmo. Máte k dispozici zdrojové kódy. Aktuální verzi kernelu jsem vám říkal. A co je tam jinak? Oni tam museli to opravdu přiohnout k tomu mobilnímu prostředí, takže například je tady speciální shared memory driver, protože tady se hodně je tady hodně sdílené paměti, když máme zkušené ty procesy, kde každá aplikace běží ve svém vlastním procesu, tak kdyby každá měla napomenout úplně všechny ty knihovny a všechno k sobě, tak bychom to zabili tu paměť už dvěma aplikacema. Ale tady se snaží o to, že většina věcí, které není potřeba mapovat vícekrát, tak jsou sdílené. To znamená, když já spustím dvě aplikace, tak oni vlastně skoro všechno po spuštění budou mít všechno našerováno. A potom se to bude forkovat, až když se dá jako copy on drive, to znamená, že něco změní, tak se to forkne a paměť si trošku víc sežere. Ale většina maximum se snaží shareovat a docela se jim to daří. Další, co tady je dost jinak, je třeba ta správa paměti. Je jinak v tom, že tady vůbec nemůžeme uvažovat o nějakém swapování, tak když nám dojde paměť, tak už by to bylo hodně špatné swapovat na mobilním telefonu. Já někdo se měla zavolal třeba, tak už asi si moc nepokecáme.
Takže tady to funguje tak, že je tam nějaký low memory killer, který číhá někde v rohu vzadu, a když mi začne nakladat paměť, tak vyběhne a začne vraštět ty aplikace, které tam jsou a které už nejsou potřeba. On to teda je udělané tak docela sofistikovaně v tom, že on nestane se typicky, že by vám zabil aplikaci, kterou zrovna jakože hrajete hru a protože zabíráme z paměti, tak vám ji zastřelí, to moc ne. Ono to je tak, že ten systém ví, v jakém stavu vaše aplikace je a umíte aplikaci říct, jako připrav se na to, půjdeš dolů, nebo už je docela šance, že budeš zabita, vám ukáže Pavel. A taková aplikace samozřejmě může uložit data a může se připravit na to, že půjde velmi pravděpodobně, že ji zabije ten vrah a může se kvůli toho zařídit. Tak, nativní knihovny, to už jsme, to je celá nevyslí, kousíček víš. A tady to jsou klasické věci, které možná znáte z Linuxu, nebo vůbec ze světa počítačů a nemobilních telefonů. Tak z těch zajímavějších je tam třeba libc, tu knihovnu možná znáte z Linuxu, tam je nějaký libc, library. Tady je místo, která jakoby je to něco hodně podobného, ale zase je to úplně přepsáno od začátku a od základu, proto tomu říkají Bionic a ne glibc. A co tam udělali jinak, je, že hlavně vyházeli věci, které nejsou potřeba v mobilním světě, to znamená, že třeba nemusí se tady mobil myslet na to, že nám poběží tisíce procesů zároveň a nemusíme proto se starat o takové velké rozsahy indexů a podobně. A prostě takovéhle věci ořezali, ale není to teda normální full POSIX, nemá tam některé věci, jako třeba bytecurry a podobně, nejsou tam C++ exceptiony a takové věci. Další důležitá knihovna pro mobilní telefony, aby to bylo cool, tak jsou samozřejmě média. Ty média si taky napsal Google sám. Ty vznikly ve spolupráci se společností Pakit Video. To jste možná slyšeli, já teda, pokud jsem to nečetl, tak jsem ji neslyšel. Ale tahle společnost vyvíjí různé kodeky pro přehrávání multimédií. To znamená, že už teďka v těch Androidech, kdo ho máte, tak víte, že můžete přehrávat všelijaké videa, můžete si dělat na všelijaké obrázky a přehrávat hudbu. Kde jako, tady to samozřejmě bude se rozšiřovat dokonce v té 1.5, tam už bude i nahrávání videí, což často lidi kritizují, že teďka v Androidu není, ale to samozřejmě půjde a bude to za chvíli. Dál tam mám LibWeb Core a to je to, co všichni dobře znáte, vy kdo máte Chrome nebo Safari, to je klasický browser, to je ten WebKit. Oni tomu teda říkají dokonce Chrome, Mobile Chrome nebo něco takového, tak se ten prožiješ potom hlásit. A je super, že to je fakt plnohodnotný prohlížeč, že to není nějaká hráčka, nějaká opera nebo něco takového. To znamená, že nějaké Ajaxy a podobné srandy nejsou vůbec žádný problém, takže ty aplikace opravdu už fungují docela sofistikované. Je tam OpenGL, to znamená 3D akcelerovaná grafika. Není to úplně klasické OpenGL, které znáte z počítačů. Některý možná je. A důležitější jsou ty. Tady to je takové to OpenGL ES, které je takové to pro embedded zařízení. Je tam, některé věci tam jsou ořezané, ale je to pořád je to OpenGL, takže je to opravdu akcelerované a když tak potom mám představce, můžu ukázat nějaké demíčky, já mám v telefonu, že opravdu si můžete udělat 3D hru, ještě jich zatím moc není, ale já myslím, že brzo se dočkáme. FreeType je knihovna, která renderuje fonty, kterou určitě znáte z Linuxu, SQLite, té databáze, to znamená, že v tom telefonu je přímo databáze. I když SQLite není tak úplně databázový server jako MySQL, ale SQLite, někteří ho možná znáte, je to vlastně taková knihovna, která vám dělá SQL interface k souborům. Ale pořád se to chová pro vás jako vývojář jako SQL, to znamená, že si tam můžete normálně dělat queries, strkat tam data a podobně. Tady tohle mimochodem takhle vypadá tím výrobem. Tak. Se jsme ho pak províš v Dalviku. Dalvik je město na Islandu. A tady máte pár docela zajímavých zajímavostí. Takže třeba, když pojedete na severní pol, tak určitě pojedete skrz Dalvik, protože odtamtud vyjíždí trajekt. A pochází tam hodně známých osobností odtamtud. A zajímavostí na Dalviku je, že podle něho byla pojmenována ta Virtual Machine. Ono teda to není náhodou, protože autor Virtual Machine Dan Bornstein z Google, tak on tam má nějaké předky v Dalviku, tak proto si tohle jméno vybral. Tak a teďka se vás pokusím přesvědčit, že Dalvik není opravdu jenom přejmenovaná Java. Jsme v mobilním světě a musíme se podle toho zařídit. To znamená, že máme málo CPU, máme málo RAM,
máme baterku, malou CPU, jsem si špatně. A zajímavostí je, že chceme běžet více virtuálních mašin paralelně. To ještě zdůvodním za chvíličku, proč to tak je. A ještě tady mám poznačené typické zařízení, které oni používali jako referenční při tom vývoji, je něco, co má 64 MB paměti, maximálně 500 MHz procesor, maximálně 32 kg cache a podobně. Takže jako nic moc, když má počítačem se to asi moc rovnat nedá, ale na mobilu už docela slušné, ty smartfony už tak asi bývají běžně. Tak jak oni to vyřešili, ten mobilní svět? Vyřešili to tak, že si napsali vlastní virtual machine. A nezaložili na OpenJDK, tady teda to bylo z licenčních důvodů, protože OpenJDK je pod licenci GPL, ale to bohužel není přípustné, protože někteří ty vendoři, kteří ten operační systém připravují pro své telefony, si nemůžou dovolit pustit všechny své věci pod GPL licenci. Takže použili Apache Harmony, která je trošku méně restriktivně nebo méně free, v tom, že ne všechny části, které jsou přímo v té virtual machine, musí být vypuštěny a taky nejsou. Ale to není všechno, oni samozřejmě nejenom kvůli té licence to přepsali, oni taky udělali úplně vlastní formát těch klas, jak znáte, mimochodem, kdo z vás dělal už někdy v Javě, no, super. Takže můžu používat slova, jaké jsou klasy. Takže oni mají úplně vlastní formát kontrolovaných klas. A to zase není proto, že by nechtěli používat klasy, ale je to tak, že oni opravdu šetří tím místem, kde se dá, a tudíž pamětí. Takže tady to funguje tak. Takže mám si na dalším slide, dokonce. Jo, tak tomu se ještě dostanu. A ještě v daleku další věc, co mají jinak, je, že se snaží o maximum optimalizace předem. To znamená, že tam není žádný JIT, není tam just-in-time kompilace, ale všechno se připravuje předem. Už když ta aplikace instaluje, tak se třeba vyhodnotí práva, zjistí se, jestli to je všechno v pořádku, vyjmenují se nějaké metody a podobně, ať to potom svíští a nemusí se počítat zbytečně až v průběhu runtimeu. Tak. Tady to je ta fotka, jestli se díváte, tak to je v tom dalviku, tam je to rybářství, jak jste se všel na tu fadu, tak to je rybárna v dalviku. Od dalviku chceme, aby uměl běžet více virtuálních mašin paralelně, což je docela nezvyklý požadavek, protože normálně na počítači typicky máme jedno JVM puštěné a v tom nám běží třeba 10 aplikací, nebo na serveru to tak bývá, na desktopu možná ne. Každopádně ale v tom dalviku chceme, aby každá jednotlivá aplikace měla svůj vlastní virtual machine. A je to tak proto, že my vůbec neřešíme na úrovni té Javy, neřešíme nějakou security, ta je řešená o patro níž, na úrovni procesu. To znamená, že když já si nainstaluju aplikaci, tak ona dostane přiřazeno user ID, tak jak to znáte úplně z Linuxu, klasické user ID. A každá aplikace má svůj vlastní user ID. To znamená, že když ji pustím, tak se pro ní pustí proces, který běží startovné user ID a díky tomu si aplikace nemůžou šát vzájemně na data, nemůžou si něco mazat a podobně. Ale samozřejmě tam jsou i možnosti, jak to obejít. To vám šlo ještě do kusu. Jako ne, že by to šlo hacknout, ale pokud máte dvě aplikace a chcete, aby spolu komunikovali nějak přes soubory, což není úplně dobrý nápad asi, tak můžete nastavit, že mají mít share user ID a oni potom budou psát s ním. Zásadní rozdíl oproti klasické Javě je, že Dalvik Virtual Machine je register-based. Asi, no, pokusím se vám to trošku přiblížit, co tím chci říct. Normální Java funguje tak, že úplně na úrovni toho bytecodu nebo assembleru funguje tak, že když chcete sečíst dvě čísla, tak je opět hodíte na stack a napíšete a spustíte příkaz sečtí dvě čísla, které jsou na stack, on ty dvě čísla sečte a hodí na stack výsledek. A když ten výsledek vytáhnete, pak vyjádříte ty čísla a podobně. Ale v klasickém assembleru x86 to funguje jinak a stejně jinak to funguje v Dalviku. A to tak, že tady jsou nějaké registry, to znamená, nemusíme pořád někam šáhat na stack a nemusíme udělat minimální instrukci na to, aby jsme sečetli ty dvě čísla, ale ty dvě čísla si natáhneme do registru a řekneme, sečti nám tady ty dva registry a vypadne nám do nějakého jiného registru výsledek. Což je, krom toho, že to je rychlejší a nemusíme tak často lozit do paměti, tak i ten bytecode samozřejmě je efektivnější a už na tom se opravdu ušetří ve velikosti těch kompilátů, jak to tak řekl. Tady je nějaké srovnání, jak vypadá asi ten assembler, ten bytecode v klasické Javě, vpravo a vlevo a v Dalviku. Tady tenhle kód mimochodem se čítá pole intu. A tady to je myslím docela i čitelnější, když si chcete psát v tom bytecodu, tak už je to bude čisté v tom Dalviku.
už jsem mu to několikrát zavadil, že v Dalviku máme vlastní formát těch zkompilovaných tříd. Tady se tomu říká DEX, Dalvik Executable. A je to tak, že vy, když programujete aplikaci pro Android, tak si normálně zkompilujete klasickým Java kompilátorem. To mám vždycky nesada class, tak jak znáte normálně v Javě. Ale to ještě není všechno, to ještě na tom Dalviku nepustíte. Musíte pustit nástroj, kterému se říká DX. A ten vezme všechny ty klasy a schroustá je a přeloží do toho dalvikovského bytecodu. Tady je finta v tom, že vznikne jeden ten DEX z té hromady klas a díky tomu můžeme ušetřit opravdu hodně místa, které mám napsáno, že když porovnáte velikost DEXu a JARu neskompilovaného, tak to je žádná celá 44:1, což je docela velká úspora, že to je ten samý kód, efektivní kód, nebo to samé to bude dělat ta aplikace, ale bude to asi o polovinu menší, což to mobilním zařízení už se docela projeví na těch aplikacích. Už protože třeba samozřejmě, když to spouštím, tak se musí natáhnout do paměti a když se na to bude polovina, tak to určitě znáte. Tady, jak teda oni tak moc dokázali ušetřit, tady poznámku jsem ztratil někde, ale je to tak, že oni šetřili teda, kde se dalo. A kromě toho, že zase tady ví o tom, že jsme na mobilním zařízení, nebude tam běžet milion věcí, nebudeme tam indexovat milion stringů, takže můžeme použít místo 32 bitů, můžeme použít 16 třeba a podobně. Tak díky tomu třeba, že to je v jednom tom DEXu těch víc klas, tak mám třeba sdílené ty constant pooly a navíc tady je finta, že oni jsou constant pooly jsou například, že mám nějaké stringy nebo čísla a podobně, tak normálně bývají všechny dohromady a musím všechny indexovat nějakýma velkýma indexama, což ty indexy jako se nezdávám, zaberou celou z místa, tak tady jsou všechny dohromady na jednom místě pro všechny ty klasy a díky tomu jako ušetříme docela dost, protože víme, že budeme indexovat podstatně méně položek. Navíc jsou teda rozstříděné podle typu, to znamená, že jsou zvlášť stringy a integery, to už jsou asi blbosti. Tak, blížíme se do finále bleskového průletu Androidem, musíme obrstu blížit zase v modré části. Aplikační framework, jen vám prozradím, abych vás užil v napětí, co vám řekne Pavel, tak jsou tam nějaké 4 základní kameny. Aktivity, to jsou uživatelské obrazovky, které vy budete programovat často. Broadcast receiver, to je něco, co vlastně čeká v tom systému, a když například přijde SMS, tak se to zbudí, přidá se tomu ta SMS a on se nějak v té SMS může zachovat. Service, to je zase věc, která běží na pozadí, tedy možná víc máte iPhone, tak tiše jenom závistí můžete pokývat hlavou, protože jak jsem slyšel, tak ani teďka v tom trojkovém iPhoneu, nebo jak se tomu říká, operační systém ze třetí generace, není podpora těch servisů nebo aplikací, které můžou běžet na pozadí, což v Androidu děláte hravě. Teď jsme to zrovna krásně použili v nějaké aplikaci, kde potřebujeme uploadovat větší množství dát, tak samozřejmě nemáme to tak, že by tam byl nějaký progress bar a uživatel nemohl nic dělat a čekat, než se to nauploaduje, což asi na iPhoneu tak jako typicky je, nebo nevím, jak jinak se to dá řešit. A my to samozřejmě máme tak, že vystřelíme nebo odpálíme, spustíme servis někde na pozadí, za to pomaličku uploaduje a notifikuje notification baru nahoře o tom, v jakém je stavu a jak se jí daří. Potom tam jsou nějaké content providery, to je nějaké standardní rozhraní na předávání dat mezi aplikacemi. Je to tam docela hezky vyřešeno, máte tam nějaké RESTful, jakoby RESTful APIs, to vám asi ukáže Pavel. A potom ještě trošku níž jsou manažery, a o těch už jsem tady se zmínil. To znamená, že například, když mám tu aplikaci, která chce bonzovat Brezeno SM, abych to měl svému dítěti stečit nápadně do batohu, ať se někam nedotoulá, tak pokud v té aplikaci chci zjistit, kde zrovna jsem, tak jenom řeknu systému, dej mi location manager, tomu location manažerovi řekni mi, kde jsem. Samozřejmě, že tam to je trošku řešené ještě s těma právama, to se asi pýtám rovnou, ale v principu to takhle funguje. Tak, to jsme proletěli všechny části té architektury od spora až na vrch a ještě letem světem, jak to tady možná jste si všimli to Androida, jak tam tancuje, už postupně jak se rozpracuje až nakonec, a tam skončí naše přednáška, takže vidět, že už se blížíme. Jak to funguje? Už jsem párkrát říkal o tom, že každá aplikace má vlastní, běží ve vlastním procesu, má vlastní user ID a podobně. Ale jak to udělat, aby to šlo rychle, aby se nemuselo pokaždé startovat nějaký proces, což v Linuxu je docela velká operace. Takové forknutí je podstatně rychlejší. A proto samozřejmě se forky využívají. A to tím způsobem, že poté, co se nastartuje celý ten systém, jak tady máte popsaný ten boot, jak se postupně nalepne, tak to je kernel a ty procesy a podobně, tak někde tady uprostřed je start zygo. Zygo je mimochodem oplozené vajíčko, jak jsem si přečetl ve Wikipedii. A tady to je docela dobrý název pro to, co to je vlastně. Ten zygo to je takový proces,
který už je připraven na to, aby vyžetal, nic nedělal. On už tam může natáhnout ten dalvik, to znamená všechny ty jeho knihovny a podobně, ale on nic nedělá, on jenom čeká ten dalvik. A čeká na to, až vy spustíte nějakou aplikaci. V tu chvíli se ten zygote forkne, to znamená, že se rozdvojí. Což asi není paralela, paralela s tím zygotem. Ale rozdvojí se a jenom se tam šoupne ta naše aplikace. To znamená ten náš bytecode, který už je připravený po instalaci, už je hotový k tomu vyžet a to se spustí. Takže teďka mám dva zygoty a s každou další aplikací se to zase forkne znova. S tím, že ten zygote tam pořád čeká a má v sobě natáhnout tohoto dalvika, aby mohl rychle startovat. Tady to mám třeba vykreslené, jak to vypadá po tom, co nabídne ten systém, tak už tam jsou vlastně tři forky toho zygotu. A tady zase ta finta s tím shareováním, o které už jsem mluvil, že tady tam konce s vykřičníkem, že každá ta aplikace má svůj vlastní dalvik v sobě, což jako by bylo docela brutální overkill, kdyby tam nebyl ten sharing. To znamená, že mám všechny knihovny napříč tím systémem mám sdílené. Nemusíme natovat po každé znova a navíc typicky do těchto core knihoven ani nějak ty se zabývání nemění, takže opravdu jsou pořád na jednom místě v té paměti a nemusí se natovat víckrát. Tak, ještě malinká poznávka u security. A to už jsme vlastně asi všechno probrali. O tom UID jsem vám povídal. Druhá část té security, kromě těch user IDs, jsou nějaké permissions. A to je, pokud vaše aplikace chce používat nějaké služby, jejichž využití by mohlo ohrozit uživatele, nebo jak to vyjádřit. Jde o to, že například, pokud máte aplikaci, která zjišťuje, kde zrovna jste a posílá o tom informaci někam na internet, tak by bylo dobré to vědět. Jako vy jako uživatel byste to asi chtěli vědět. Přesně k tomuhle jsou permissions. Funguje to v Androidu tak, že když píšete aplikaci, tak je tam nějaký deskriptor Android Manifest XML, a v tom vy si řeknete, moje aplikace používá, nebo moje aplikace šáhá na location manager, to znamená, se občas ví, kde je, a moje aplikace občas posílá data na internet. A tady tyhle věci, tím pádem musíte deklarovat, musíte předem říct, že tahle vaše aplikace to bude používat, jinak vám to spadne ve chvíli, kdy na to šáhne, jako vystřelit se nějaká výjimka o permission denied. A potom je to tak, že když si uživatel tu aplikaci instaluje, tak mu se vypíšou hezky všechna ta práva, která vaše aplikace používá. Takže třeba když máte nějaký, já nevím, Pong hru, která je úplně offline, nic nepotřebuje a všimněte si, že tam práva, která ta aplikace vyžaduje, jsou, že chce šáhat na location manažera a chce posílat data na internet, tak to je nějaké podezřelé, tak ta aplikace asi nebude úplně v pořádku. A ty práva se teda vyhodnocují předem, ne až za běhu, takže se vám nestane potom, že by zpětně někdy uprostřed běhu ta aplikace vyhodila okno uprostřed nějaké akční hry, kde zrovna jako už ho skoro zastřelíte. Tak vám nevypadne okno, že se chce ta aplikace poslat byte na internet. Tak, ještě malé intermezzo s Androidem 1.5, tím dva dny starým. Já už jsem se do něho časně podíval, dneska samozřejmě, já už jsem tam našel, myslím, chytku trošku, moderování text views, ale je to early, tak týdne. Je to, obsahuje část, ale myslím, že ne celo, to bohužel nekážu posoudit, až tak důkladně jsem neskoumal. Ale je tam vývojová větev toho Androida zvaná Cupcake. To už jste si mohli stáhnout z internetu dřív, ono tam stejně pracuje, intenzivně se tam vyvíjí. A teďka oni už udělali nějak to freeznuli a forkovali verzi 1.5. A můžeme asi čekat v nejbližší době i v našich telefonech, že se objeví. Tady mimochodem ty updaty do Androida fungují, takže všechny jsou over the air. Takže se stahují, to znamená, že typicky, když přijde nějaký update, tak se ráno zbudíte, na telefonu vám skočí, že už se stál nový update a jenom dáte a kliknete OK a tím se vám updateuje ten systém. Tak stejně to snad bude s tou 1.5, bohužel nevíme kdy, a když jsme to věděli, tak to určitě říct nemůžeme. Nové vlastnosti, co tam v tom Androidu jsou, to jsou takové ty věci, které často a hodně lidí kritizovali, jakože tam chybí. To znamená, ta největší asi, které si hodně lidí všimne, a po kterých všichni prahnou, je soft keyboard, tady vám nějaký snížel, to jsou trošku podtýpat, že už tam konečně teda nemusíte po každé vytahovat tady tu klávesnici neohrabanou, což i na tomhle telefonu určitě využijete. Ale je to určitě hlavně proto, že ten telefon G2, ten už nemá hardwareovou klávesnici, tak tam to bylo asi špatné docela. Oni tam docela vylepšili ujíčka, jsou tam tlačítka s gradienté a podobně, jsou tam animované okýnka, ale jako ono jsou to sice srandy, ale já myslím, že tohle jsou věci, které docela prodávají, že ten iPhone je iPhonem, protože vypadá krásně, co si budeme nalhávat a ten Android snad se k tomu taky postupně přiblíží.
tak už tam je to nahrávání videa, které zatím my v Jiva nemáme. A můžete tam dělat widgety a podobně. A dokonce už je tam i ta česká lokalizace, takže když si stáhnete tu 1.5 SDKčko, tak už můžete zkusit se přepnout češtinu. Tak, a teď se pokusím srovnávat, a to je pro mě takové trošku střílení do neznáma, protože žádný z těch dalších platform jsem neměl v ruce týl než pár minut, takže můžu srovnávat jenom z toho, co jsem si přečetl na internetu. Tak, já myslím, že s čím můžeme srovnávat, jsou tady ty čtyři věci. Limo, to je Linux Mobile. Na něm je zajímavé, že to je taky Linux, podobně jako Android, ale je to jenom ten operační systém. Tady není už nad tím ten middleware, ty aplikační frameworky a podobně. To už je na výrobci toho zařízení konkrétního, jak si to připraví, jak udělá ty okýnka a podobně. Takže je tam vlastně větší možnost volby, více možností, ale o to je to složitější naprogramovat a o to bude horší asi tam ty aplikace nějak dělat na různé ty Limo zařízení. Pro mě osobně nevýhoda, že se tam píše v C++, což mi přijde, že asi pro ty okýnkové aplikace není úplně ta správná abstrakce. Potom další na řadě ke srovnání je Symbian. Tady mám sice napsáno ještě, že je uzavřený, ale já tuším, že už je to rok, protože jsem tady neaktualizoval. Ten Symbian už je jakž takž otevřený, že to Nokia vyhlásila chvilku po tom, co jsem udělal tady ty slidy. Oni to viděli na těch slidech, tak tohle mu otevřeli. V Symbianu se nevyužívá moc standardů, takových, jak je známe ze světa. Ale za to je Symbian dominantní a Nokia taky, že jo? A protože Nokia protlašuje svůj Symbian, tak ten má docela velký koláž toho marketu. Ale zase tam píše v C++. Ovšem mají Java ND třeba pro Symbian, což pro Android zatím nejsou. Java ND aplikace pořádně. Windows Mobile má taky obrovský kus trhu. Ale to, co já si myslím, že drastická nevýhoda Windows Mobile a všichni uživatelé Windows Mobile poměrně nových a hezkých telefonů se na to taky stěžuje, je, že to je opravdu desktop-like zařízení, že to oni prostě vzali Windowsy a takhle scrpli a strčili do toho telefonu. Takže na to ovládání tím palcem třeba to není úplně ideální. A já jsem asi ani neviděl žádný čistě prstově ovládání telefon z Windows Mobile, nebo se mýlím, existuje nějaký. Jo, vlastně nějaké. No a tam typicky musíš používat ukazovátko, že? Tak, výhodou samozřejmě pro takové ty business uživatele je, že tam mají klasický Office, ostatně jsou to Windowsy a mají to prostě tak, jak to mají na svém počítači, tak je to super. A poslední a asi největší konkurent bude iPhone. iPhone, už jsem říkal, já se na něm budu snažit tady naházet nějakou špínu. Kolik z vás má iPhone? Tak to je super, není vás moc, tak snad mě nepijete o tom. iPhone je úplně uzavřená platforma a to je myslím je jeho největší problém a zároveň výhoda. Jak to myslím? On je uzavřený, to znamená, že vy si, jak jsem říkal, třeba nemůžete dělat aplikace, která běží na pozadí, nemůžete si nahradit aplikace, které jsou v iPhoneu svýma vlastníma, nemůžete si udělat cokoliv vlastně. Pokud vím, pokud se nepletou, tak ty iPhone aplikace musíte těm uživatelům dostávat přes ten jejich App Store a oni to docela důkladně kontrolují. Zrovna dneska jsme tady měli meeting s jedním člověkem, který vyvíjel pro iPhone něco a říkal, že jim to 4x nebo kolikrát vrátil, že si jim to nevybral ta aplikace. Což jako je výhoda v tom, že my jim třeba vraceli ze celého objektivních důvodů, že ta jejich aplikace třeba, když si zmáčklo tady to tlačítko, tak to neudělalo to, co to standardně na iPhoneu dělá, a proto jim to vrátili a řekli, že to mají přepsat. Což bohužel na Androidu taková kontrola není, takže můžete si dělat aplikaci, která se bude chovat úplně divně a jinak a přesto jí můžete dostat milionů uživatelů. Ale je to i výhoda zase pro nás vývojáře, že si s tím opravdu můžeme vyhrát. To je ta přesná kontrola Apple. Píše se tam v C-čku, Objective-C a podle mě ta hlavní nevýhoda toho Androidu je, že je to jenom jedno zařízení, že iPhone je prostě iPhone, teda máme asi víc verzi toho iPhoneu, že jo. Nějaké ty novější verze a podobně. Ale pořád je to jenom iPhone a jenom Apple a nemůžeme asi čekat v nejbližší době ani nikdy v vzdálenější době, že by se iPhone nebo iPhone OS, jako oni tomu říkají, ten OS X, co tam mají, že by se objevil na jiných zařízeních. Což Android je přesně naopak. Už teďka, jako pokud vyrábíte telefony doma v kůlničce, tak už si můžete ty zdroje opravdu stáhnout. A opravdu si můžete zkompilovat to vaše zařízení, pokud si napíšete drivery. My jsme si s tím hráli, zkoušeli jsme si to kompilovat normálně pro
jsme to spouštěli na nějakém domovéru a krásně to fungovalo i na x86. To už možná jste taky slyšeli ten šum, jak se to objevuje na těch netbookcích postupně. Možná nějaký touchscreenový netbook je docela dobrá volba. Dovedu si tam docela dobře představit. No a pro mě je zase nevýhoda, že tam není žádná Java. A já myslím, že oni ti Apple Java vůbec nemají rádi. To dokonce Jobs někde prohlásil, že Java jako ne. Tak ještě trošku zkritizuju teda to Android, když jsem mu tak celou dobu chválil. Tady ta Java, to je mimochodem nějaká mexická ohnivá hůra. 5% alkoholu. A tak to je asi tak Java, jako je Java v Androidu. Tak, kritika. Pro ten Android, když máte nějakou aplikaci v J2ME nebo pro iPhone, tak nemůžete dělat to, že byste jenom nějak překompilovali a zkusili na tom Androidu. Tohle to nefunguje, tohle to nejde. A to je možná pro některé problém, že nemůže, že teďka těch aplikací přibývají už docela čím dál rychleji, ale nejsou tam ty aplikace, na které jsou lidi zvyklí zatím. To znamená, že tam ani není zatím pořádná podpora JavaME, a to jsem sám zvědavý, jestli někdy bude. To znamená, že typicky dneska v telefonech je Java. Java, když se řekne pro lidi, znamená, že to je ta hra v telefonu, kterou mají. A tu hru bohužel si oni nemůžou přitáhnout do nového krásného Androida, což je možná pro něco špatné. Oni už jsou nějaké pokusy, tam nějaký, teda se to nám poznačené, a nějaké pokusy o spuštění ME aplikací tam jsou, ale pořád to není ono, není to nějak nativně. A což je teda další, vlastně ta další část souvisí, klasické javovské heslo je write once, run everywhere, což tady platí v tom smyslu, že Android, samozřejmě, když to napíšete pro ten systém Android, vyladíte si to v tom emulátoru, který vám Pavel bude ukazovat, který už jste tady viděli, tak to poběží na všech Androidech, které kdy budou, pokud nebude nějaká zásadní změna, ale to vlastně nebude, protože oni s tou verzi jednou to API docela zastabilizovali a od té doby se to moc nemění. Takže poběží to na všech Androidech, ale nemůžete vzít aplikaci z Androidu a pustit ji na iPhone a podobně. Takže je to sice Java, ale není tam ta často propagovaná výhoda Javy, že to běží ta stejná aplikace na desktopu a ta stejná aplikace na telefonu a podobně, jak to ukazují kluci z JavaFX, tak to tady na Androidu nezažijete. Ale to zase, jsou zase k tomu objektivní důvody docela, protože ten Android je opravdu striktně pro ty mobilní zařízení a je proto optimalizovaný, ale je to asi dobře, protože tam opravdu, když nám třeba na mobilu dojde baterka, tak je to docela špatné, už si jako moc s tím mobilem nám nepomůže, ani když má krásné blikající okýnka. Ale to třeba na desktopu typicky nevyužijeme, až tak striktní omezení. Potom tady mám, je to Java s otazníčkem, tak ta odpověď je snadná, je to Java the language, ale není to Java the platform, takže píšeme v jazyce Java, ale není tam tím JVM. A co taky si lidi často stěžují, tak je, že to je fork, jaký si to JVM vlastně, že to je vlastně Java, ale není to Java, takže jako se to může občas, nebo časem stát, že se to úplně rozběhne s tou Javou a to bude špatné, když už to bude hodně aplikací. Ale já myslím, že to rozhodně není cíl. No ale, abyste neskončili s tou pachutí v ústech, tak jsem si přišel, tak lidi se patuje jenom ten poslední slide stejně. Tak jsem tam dal něco hezkého. To znamená chválení. Tak, je to plně otevřená platforma. Ta to plně možná v malých úzovkách by mělo, protože některé věci, když máte nějaké třeba při ohnutí těch T-Mobile a podobných těch operátorů, tak to samozřejmě nám ani k dispozici nedají. Ale na druhou stranu už teďka si opravdu můžete stáhnout ty zdrojáky, jak kernelu, tak všech těch vrstev nad tím, můžete si to sami zkompilovat a můžete si tam hackovat, což je docela super pro hraní, ale nevím jak pro ty uživatele. Velká výhoda pro nás vývojáře na Androidu je, že ti Googleové, potažmo OHA, se opravdu snaží nás vývojáře podporovat. Takže jednak tam mají nějaký Android Market, to je podobně jako jste účastní šel o App Store a šíření aplikací pro iPhone, tak tady mají Android Market, který vůbec není restriktivní, to znamená, že můžete dát jakoukoliv aplikaci, která klidně krade data nebo nevím co, konzuje na vás, kde zrovna jste, a můžete je šopnout toho marketu a ti lidi si to můžou stahovat, což na jednu stranu nevýhoda v tom, že opravdu můžou být nějaké malicious aplikace, které jako dělají zlo, ale my spíš spolehají na tu kontrolu těch uživatelů zpětnou. To znamená, že už prvních pár uživatelů to zjistí, že to nefunguje a ti to ohlásí a pak se to z toho marketu stáhne. To oni se na druhou stranu už se ví o tom, že oni mají možnost, jak když máte nějakou aplikaci zlou nainstalovanou a Google zjistí, že ona je fakt zlá a dělá něco špatného, potom co to hodně lidí zareportuje, tak oni ji umí stáhnout i z vašeho telefonu jako odinstalovat. Oni to umí jako vyslat message na všechny telefony na světě, že ta aplikace je špatná a dejte ji pryč.
Ale je to super pro nás vývojáře v tom, že třeba když jsme dávali nějakou aplikaci do marketu, tak jsme ji jenom zkompilovali, podepsali naším nějakým klíčem a šoupli jsme ji tam a za 5 minut už jsme ji viděli v telefonu v marketu a mohli jsme si ji stáhnout a dali 5 větiček, jakože je fakt skvělá. Další věc v podpoře těch vývojářů je to ADC, o kterém jsem mluvil. Ta soutěž ještě úplně neskončila, takže mějte se na pozoru. My sice Google zatím nevyhlásili, kdy bude druhé kolo, ale mělo by být v nejbližší době. A tam to se podělo ty velké peníze, budou si zajímavé aplikace. Velká výhoda pro nás vývojáře je to SDK, to je opravdu pěkné, pak se s tím dobře píše, ale jak vám řeknu kluci, kteří tady fundují, psali už něco, tak je to fakt zábava. Sranda, uvidíte za chvíličku. Tak. A další ta podstatná výhoda je, že to je všechno promyšlené a optimalizované pro mobilní zařízení. Jak jsem snad vás přesvědčil úspěšně. Tak, už jsme na konci. Tady pokud máte ještě úkolu, si můžete tipnout tu adresu, to je náš blog, kde se objeví potom i tady ty slidy určitě. A tady pár odkazů ještě nakonec. Pokud něco budete se chtít zeptat, určitě Android Forum je to správné místo, kde se ptát. Či tady nějací lidi z Android Fora jsou taky. A můj Android.cz to je náš takový malý český androidní blog, kde se snažíme hlavně o nějaké zprávičky a podobně. A teďka si myslím, jestli se dáme otázky už teď, nebo až nakonec všechny. Tak možná jen pár otázek můžeme asi teďka. No, pokud něco bude souviset s tou druhou částí, tak... No, zatím se ty na vývoj, ale spíš tak já to co mě by zajímalo, jak je zajištěný, aby to nebylo jako JTM. Jak jste říkali, že v podstatě, teda když to napíšete pro ten Android, tak to tam poběží, ale JTM se z toho prostě to, že tím způsobem, že si ty handset vývojáři, ty prostě vývojáři těch telefonů dělají s tím, co chtěli, tak to dopadlo tak, že vlastně mi napíšete JTM aplikaci. Pak musíte portovat na 100 různých telefonů, že? Prostě není to, neběží to. Tak to bude v té vývojářské části. Jak je to zajištění? To bude v tom. No, tam bude, jo, Pavel vám řekne o tom, jak to dělat ty aplikace, aby běžely na různých telefonech. A tady jde o to, že pořád Android 1.0, nebo teďka už 1.5, pořád bude stejný. Vždycky to, co je Android, a dokud se tomu říká Android, tak to bude stejné a tam to obsahuje všechny ty vrstvy až po to, až pod ty aplikace, to znamená, že všechny ty frameworky a podobně, ty knihovny, SDKčka a tak, ty jsou všechny Android. To znamená, že když budu mít aplikaci pro Android 1.0, tak všechny telefony s Androidem 1.0 a víc, tam to bude fungovat. A potom, jak to udělat, aby to běželo na velkých, malých telefonech, stačí jen bez touch screenu, tak to tam mají taky vyřešeno a to uvidíte od problému. Jak si Android potřebuje humanní standard, jako třeba Symbian a videoslubování zřízení, která to znamená, jestli může přímo třeba T-Mobile mi pošlou nějakou konfiguraci na SMS, tak to opravdu řeču nevím. Neviděl jsem to, ale jo, co myslíte? Ale jako určitě by šla udělat aplikace, která to umí zařídit. Jasně, to je ale jo, to bože, nevím. Ne. Zatím se mi to nestalo, že mi přišla taková SMS. Jako je na iPhone takový ten multitouch, třeba Zoom nebo takhle. Tak na internetu jsem četl někde, že nějak to jakoby hardwareově podporují ty telefony, co zatím jsou. A nevím, že jsem to tak jak to je s tím multitouchem? Tam hlavní problém je v těch licencích, že to má nějaký copyright ten iPhone, nebo teda iPhone Apple. I když my se teďka soudí s nějakou australskou společností, myslím, že to v skutečnosti má ta australská společnost na to copyright, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale je to tak, že oni si to nemohli dovolit to Android dát právě proto, že nechtěli mít takovéhle nevyřešené věci. A funguje to teda tak, že už možná někteří viděli videa na internetu, že pár lidí se to povedlo ohekovat, že ten multitouch jaký jsi taky zjel, ale to není úplně multitouch v pravém slova smyslu. No, Pavel už tak bude možná vědět, co se s tím hrál trochu podrobněji. Jo, tak k tomu bych doplnil, že multitouch v té podobě, jak je teď v Androidu řešen, tak v podstatě, respektive v G1, tak systém dostane od toho zařízení nějaký vertikální a horizontální histogram doteku a pak se softwarově musí spočítat vlastně průniky těchto dvou stlačeno, nestlačeno. No jenomže ve chvíli, kdy takhle tak přejedete prstama a skřížíte ať už v horizontálním nebo ve vertikálním směru, tak popletete ten telefon. Takže on je to tak jako multitouch, ne multitouch. Tak, no, tak jeden napřímo touch. Tak. To znamená, že třeba jste viděli možná aplikace, že třeba taky ten Zoom, takhle tam jel v pohodě, protože ty prsty jsou každý jinde, ale když je střížíte, to jste možná Pavla neviděli, co jste tam, tak vzhledem tomu, že tam jsou ty histogramy po těch stranách, kde ty prsty zrovna jsou,
tak když uděláte tohle, tak on neví, jestli ty prsty jsou jako nad sebou, nebo jestli to jako najednou skočili dohromady, nebo jeden zmizel, nebo něco takového. Takže toho to by ho zmátlo. Takže na Zoom to jde a jako rotace by tam šla jako tak do půlky a podobně. Takže ten telefon jako to neví úplně. Ano, tam není. Jak si myslíte, že rychle dozory budou podporu predajnosti na vibrací pre jiné analogické a analogické chyby? Protože tyto chyby jsou pomožné registrácie len... No, minulý týden už to chtěli Rakousko a Německo. Minulý týden jsem se registroval na Android Market, až stále tam byly len US a UK. Že můžete dávat placené aplikace do Německa? Jo, tak v tom případě. Je pravda, že jsem to neskoušel, ale četl jsem tam zprávičky. Oni tam je, tady jsem musel dát pozor, když zapěknu někam, kam bych neměl, protože tady na to mám podepsané nějaký NDAčka s Googlem, ale rozhodně to bude a je jenom o to, že tam je složité řešit všechny ty právní věci. Oni se musí domluvit s bankama na tom placení a podobně, a jako ty věci se řeší různě po světě a postupně, kde se to povede, tak tam se to spustí. Jakože oni to nějak myslím, že by to blokovat, to tak není. My se opravdu snaží to jako dát do co nejvíce zemí, protože to je samozřejmě i pro ně výhoda. Ještě aplikace budou placené všude. Ale pravda je, že teďka to je jenom v těch amerických mluvících zemích. To znamená, že když chcete dát aplikaci placenou, tak si můžou stáhnout jen Američani a Angličani. Ale no, asi tak. Takže kdy to bude přesně, tak to nemohu říct. Ale bude to, a bude to určitě i u nás. Protože tady ten Android, jestli jste si všimli, co je taková zajímavost, že u nás ten Android je docela napřed proti některým zemím. Třeba u nás se ty telefony dřív vám prodávaly podstatně dřív než někde v Itálii. U nás teďka ta česká lokalizace je snad čtvrtá nebo pátá, která je připravená hnedka po německé a japonské, česká se připravovala a podobně. Tak to nevím teda, jak se Česko stalo tak výsledný krajinou, ale jsme docela opředu a pevně věřím, že snad už v tom marketu budeme rozumět aplikace za koruny. Tak na mojej tam to zase je už na úrovni těch aplikací, takže kdo si to napíše, to má. Ale defaultně to teďka v tom Číván funguje tak, že když vy se opustíte, tak si... No, to už to je asi... Jo, otázka byla teda asi, na mikrofon ještě řeknu, jak to je se synchronizací aplikací, kontaktů a podobně. Tak je to tak, že když si vy ten telefon poprvé spustíte, tak se vám to zapadá na váš Google účet a heslo. A od té chvíle ten telefon svázan tím vaším Google účtem. A pokud jste uživatelé Google aplikaci, tak to je pro vás hodně brutální autorská výhoda, což já třeba jsem, takže jsem z toho nadšený, že bych to používal tak jako tak. A díky tomu se mi pak automaticky synchronizuje kalendář, synchronizují své kontakty, všechno se mi synchronizuje právě s tím Google účtem. To znamená, třeba když mám kontakty v telefonu, tak se mi synchronizuje normálně s Gmailem, takže se mi to objevuje tam, tam, stejně ta kalendář a podobně. Jinak ostatní aplikace nějaké na synchronizaci s Exchangem a podobně, věcma už se připravují a některé už jsou hotové. Ale ty nejsou přímo jako v Androidu samotném, to už jsou aplikace třetí strany. A ještě podle vás, máte ostatní aplikace, které jste nějaké moc nedávali, jsou údajů, ale jestli já... Stále aplikace. A to správně tak, že jestli já svoji aplikaci můžu šáhnout na nějaké data, tady jsou takto tak, můžete, úplně skvěle. Tady to je právě ta otevřenost toho systému, že tam jste si možná všimli zmínky content providers, a to je nějaké jednotné API pro přístup k datům, které jsou v tom telefonu. A stejně tak je vystaveno API pro přístup ke kontaktům, pro přístup ke všem SMS-kám a podobně. Takže úplně snadno si napíšet aplikaci, která žádná SMS na kontakty a podobně. Takže vy sám můžete napsat aplikaci, která vás bude zálohovat někam na internet a tak dále. Ale je to zase tak, jak jsem říkal, těch permissions, tak vy si musíte explicitně říct, že chcete na tohle věci ta žád, ty, které jsou takové citlivější. Uživatel o tom bude vidět, to znamená, že nemůžete udělat tak samou aplikaci, která by to kradla, by to k tomu, že o to bylo. Já bych jenom doplnil jednu drobnost, že to, co jste se teď ptal, tak přesně uvidíte v demíčku v té druhé části. Tak asi máme poslední tak tři otázky, ať se ještě posunout. Jak jste říkali, synchronizace, musí se to prostě vzat na Google. No, jako já to třeba používám tak, že já mám normální účet Michal Pička, jako normální Gmail účet a pak mám druhý Gmail účet .mobile a ten .mobile synchronizuji s tím telefonem
ale pak mám nastavené všechny ty aplikace, že jsou prošerované, znamená, že mám ráda sdílené dokumenty sdílené, takže já právě jsem přesně takhle paranoidní, že jako abych se bál tam mít normálně celý Google přístup, někdo ten telefon už mají zležel. Takže to synchronizuju a kdyby někdo se mi s tím stalo, tak to prostě odřízne ten druhý účet a kdo se mi tam dostane. Takže, ale může být jeden na tom telefonu. A pravda je, že to asi není cílem, ale to tak bylo vždycky, no. Já bych jenom doplnil k těm mailům. Maily jsou samostatná kapitola, protože kromě toho vestavěného gmailového klienta je ještě vestavěný obyčejný mailový klient, takže přes POP3 a IMAP si můžete naskládat vedle sebe třeba 5 accountů a můžete stahat poštu se všem. To řeší a že dokonce v tom release notes, k tomu 1.5, to už bylo napsáno, že tam je vylepší tady ta editace v tom telefonu. Takže počkat a držet. To určitě se na tom pracuje. A poslední otázka. Ukrajný telefon nejmůže řekl bych, že tam je taková aplikace jako defaultně, ale kdo z vás se zúčastní té dílny, kterou tady máme spuštěnou, tak tam přesně taková nějaká aplikace se implementuje a nebyl by to problém takovou aplikaci určitě udělat, jakože smazat všechno.